My jsme měli spor v šatně, jestli člověk, když vystoupí po 25 letech, jestli se má snažit přizpůsobit mladé generaci, jestli se má s tím, že vypadá tak jako já, prostě jako dědeček sám sebe, že má ještě vypadat jaksi dynamicky, usilovat o to, zalíbit se mladým. Jeden trend je takový, že by člověk takový měl být, že by měl vždycky jaksi diváka překvapit, zaskočit. Druhý trend říká, že umělec nebo ten, kdo veřejně vystupuje, má zůstat furt stejný. To je asi stejný jako dotaz, jestli mi vyrostou vlasy. Vždycky říkám pro Boha svatýho, v mém případě by to byla tragédie. Všimněte si, že chladič u Mercedesa je taky furt stejný, jo? Tohle to už má zůstat prostě stejný, s tím se nemá hejbat. Ostatně Ford taky říkal, že automobil může mít jakoukoliv barvu, hlavně když je černá. Ale já tedy na rozloučení s tímhletím nekrátkým, ale možná trošku dlouhým vstupem, který jsme si tady dovolili, tak trošku dovolte nám ten sentiment, tu vzpomínku, bych řekl vtip, kterým jsme se tady, ale generace, která je tak blíže nám, tomu trošku bude rozumět, proč to říkám s jistou nostalgií, to byl poslední vtip, který jsem si dovolil tady z tohletoho pódia vlastně v tomhletom pořadu říkat, psal se tehdy rok 1969, ještě to šlo, ale už to bylo skoro takový poslední zvonění. Takže řeknu jenom, připomenu, možná, že si někdo vzpomne, jsem tenhle vtip tenkrát tady říkal, je to z toho dlouhého seriálu vtipů, jak Američan něco vynalez a Rus něco vynalez. Jedou dva pánové ve vlaku a najednou je tam takový pán, já jsem tenkrát neřekl Rus, dával jsem si pozor, říkal jsem, že to pán, který má takový velký červený klobouk, který není příliš sformovaný a tak dále, obrovský široký nohavice, který vypadají trošku jako sukně, sedí tak, něco popí, uždibuje nějaký chleba i nějaký rybičky a proti němu sedí takový vyžehlený mladý Američan a najednou tenhle ten pán odloží ten červený fialový tlustý klobouk, nesformovaný takovou tu štumpu a povídá tomu Američanovi, poslyšte, máte vy v Americe taky slepce? A ten Američan je trošku tou otázkou, vy to notabene ve vlaku, zaskočený, říká, jak slepce, co slepce? On říká, no lidi, který nevidějí, slepí. On říká, no máme v Americe samozřejmě slepí lidi, no Ježišmarja, tak něco se narodí, to je neštěstí, že jo, něco taky po úraze samozřejmě, něco z nemocí, něco starý lidi, ale rozhodně v Americe máme slepce. A Rus na to povídá, no tak to my nemáme, to už je u nás vyřešený. U nás totiž profesor, on se jmenuje, a to je jedno prostě, takový jeden profesor, velice znám, moskevský kliniky, vymyslel takový aparát, váží to asi 80 deka, ani to není těžký, že ty původní aparáty byly těžké, že to předklánělo hlavu a furt viděl jenom nohy, tohle už je velice lehké, on si to jenom takhle připne a člověk, který vůbec neměl oči, ne že by špatně, ale prostě třeba neměl oči, tak si to také nasadí a ten člověk dneska jde po ulici, normálně vidí, chodí do biografu prostě, učí, píše. Ten Američan to velmi oceňuje, říká, no tak to je teda opravdu ohromný, to bych neřekl, to je zajímavé, že u nás se o tom nic. Ale já vám řeknu zajímavou příhodu z Ameriky. Víte, já jsem z takového státu, kde jsou velké farmy a víte, jak to v Americe vypadá, v podstatě na 200, na 300 tisíc lidí jeden lékař, často je to zvěrolékař, ještě nedoučený, ani to moc neumí. A na jedné farmě takový černoch, samozřejmě nezaškolený, nevyučený, jak už je to u nás normální, pracuje na stroji, s kterým nebyl obeznámený, s tou bezpečností, s tou technologií, protože u nás se na to nedbá, a dělal nějakou řezanku a on to dělal tak neobratně, představte si, že jak měl ty ruce a ládoval to takhle do toho, do té řezačky, tak on to tam vrazil, ty ruce, a představte si, ale všech 10 prstů pryč. V tu ránu, no to si dovedete představit, krve jako z černocha, no bylo to strašný prostě. A ten Rus, který ho to zaujalo, povídá, ale to je opravdu strašný, a co jste s tím dělali, jak jste to řešili, je ten člověk naživ. On říká, no to vám právě chci říct, to je velmi zajímavý. Sehnali jsme doktora, ovšem to víte, byl to veterinář, přijel zoufalej, vytřeštěný, ani s tím nějak neuměl zacházet. A teď co? Ta krev prostě, on... A on jak tak koukal po těch kravách, protože tam byla veliké množství těch krav, tak jak je prohlížel ty zvířata ze zhora, ze zdola, tak ho napadlo jediný, co se tak těm prstům trochu podobá, tak prostě provedl ten chirurgický zákrok, přišil to tomu černochovi, no, možná, že se na mě budete zlobit, pane Pavloviči, ale...
možná, že mi to nebudete věřit, ale představte si, ten Černoch na té farmě dělá dneska dál. A když je dobrý rok a má dost toho zeleného, tak on ještě denně takových těch 5-6 litrů mlíka dá. To už bylo pro toho Rusa silný kafe, jak se říká. To už byl trošku nervózní a trošku steklý. Říkal, poslyšte, jděte s tímhletím do háje, vy si prostě tady ze mě děláte srandu, to přece není možný, to přece blbost. A přece blbost, aby člověk pracoval, ještě dojil, dával mlíko a notabene Černoch, bílý mlíko. To je, prosím, co to povídáte, prostě, já tomu prostě nevěřím, to bych musel mít důkaz. Byl u toho někdo, viděl to někdo, říkal, viděl, byl tam ten váš chlap s tím přístrojem.